Jestli se někdy hráli nějakou střílečku na počítači, tak určitě musíte znát disciplínu, která se jmenuje Capture the Flag, neboli zájmy vlajku. Nyní tady máme proti sobě dva slavné týmy, Ukrajinu a Českou republiku. Která vlajka půjde první dolů? Na speciální hru Capture the Flag přijeli dvě posily z cizích zemí. Na jaké straně jste? Česká republika nebo Ukrajina? Česká republika. Česká republika. Tři státy proti jednomu. Ukrajina je pod těžkým tlakem. Capture the Flag se začíná rozjíždět. Máme tady první drtivou přestřelku. Vypadá to, že v Capture the Flag získala Ukrajina tank, který teďkon brání ukrajinskou vlajku před Národním muzeem. A u žádný pořádný střílečky nesmí chybět zbraně hromadného ničení. Někde mají rocket launcher, tady mají petiční stánek. Už jsme na utkání, které začalo před pár minutami a ukrajinská i česká vlajka jsou stále na svých místech. Tank, který stojí na ukrajinské straně, tak se zaujal proti Green Dealu. Je tady se spalovacím motorem a tím samozřejmě prospívá Rusku. Český ministr Dvořák řekl, že spalování fosilních paliv je proruské a ukrajinské auto nyní dělá proruské věci. Capture the Flag bude velmi napínavý. Zápasu Capture the Flag přidali i někteří zástupci sumo zápasu, přátelé. Dámy a pánové, máme tady po několika minutách zápasu Capture the Flag Česko versus Ukrajina velký zvrat. Je tady největší kalibr, který může ukrajinská strana sehnat. Dívku, která se porve úplně s každým. Se stánkaři, s ženskou i se svými vlastními lidmi. Tohle je ona, přátelé. Dámy a pánové, dneska to bude opravdu ostrý, když přišla zrovna ona. A na stranu České republiky proti té ukrajinské straně se přidala nejenom ta německá a ta maďarská, jak jsme viděli před chvílí, ale také srbská, protože srbská přijel samotný Vrábel nám říct, jak to je. A mezi tím ukrajinský tábor čeká se záložními zbraněmi na útok ze zálohy. Utkání pokračuje a zatím žádná z přítomných vlajek nebyla ohrožena útokem. Tak uvidíme, zda se jeden z týmů prostřílí až k vlajce. Avšak to nejhlavnější zbraní strany, která se zastává ukrajinské vlajky, není žádná střílečka, žádný tank, ale náměstek pro dopravu hlavního města Prahy Zdeněk Hřib z Pirátů, který způsobil, že i v neděli na státní svátek je na Václavském náměstí absolutní dopravní zácpa. Kdyby tedy česká strana povolala tanky, tak se sem nemají šanci dostat. A jsou tady i ilumipusy, což já teda jsem překvapen, že poté, co Zrska vyběla polovinu jejich týmu, mají ještě sílu vůbec přijít. A máme tady důkaz, že obě strany jsou proruské, protože zatímco to ukrajinské auto spalovalo také fosilní paliva, což podle ministra Dvořáka je proruské, tak tahle demonstrace má dokonce několik elektrogenerátorů, opět spalovacích, opět proruské. Takže vlastně tady stojí proti sobě dvě proruské strany. A nyní přichází těžká jízda. Na tomhle koňákovi je zřejmě vidět, že je dobře vzdělán. A na stranu Ukrajiny se samozřejmě musí přidat nějaká speciální evropská dotace. Po prvním poločase je stav nerozhodný 0-0, ale čekáme na pochod Ondry Tóra, který přijde po přestávce. Ale to na jednu stranu vypadá, že o ten stánek ukrajinské strany je enormní zájem, pak ale chodci dostanou zelenou. A je to pryč. Ukrajinský tank se stále nehýbe, ale občas výhružně nastartuje, zatroubí a očekáváme každou chvíli varovný výstřel. Vítr se přidává na stranu rezolátu a snaží se odfouknout ukrajinské vlajky z rukou útočníků. Tak první pokus o zaujetí vlajky se nepodařil. Ukrajinská vlajka nebyla ukořistěna českým táborem, tak uvidíme, jak dopadne další pokus. Hlavní zbraň hromadného ničení stále v klidu. Čekáme na první bitku. Za mohutného znění bubnů přichází posila pro Capture the Flag. Tohle vypadá jako nějaké tělo. Že by český tým povolal helikoptéru, aby jsem dal ukrajinskou vlajku? Že by? Že by? A přeletěla, takže stále je to 0-0. Takže ohledně toho, kdo zajme cizí vlajku, můžeme docela klidně prohlásit, že utkání skončí remízou 0-0. Nikdo ničí vlajku
nesebere a neodnese k sobě na základnu. Celkovým počtem vlajek donesených na základnu domácí naštěstí vítězí zcela jednoznačně. A tady jsem vypozoroval, že petiční stánky, které se snaží tvářit jako ty, které jsou na straně Ukrajiny, představují ve skutečnosti skrytou akci pod falešnou vlajkou, protože barvy těchto stánků jsou veskrze maďarské. Jinak, když se tak podíváte celkově, tak tady jsou petiční stánky, už tak 2 hodiny, ne? Hele, žádná dýmovnice, žádný skopávání, žádný řezání, žádný ohně, žádný řvy, nic. Zrska přidazuje tady bude bitka. Nebo vedený seznamek, až tam bez toho bude bitka. Bude bitka? Celý stánek nám Bazá, bacha, už se nafukuje a připravuje se k expozi. Pozor, jedeme, strčí do mě. Ona to možná jde na střídačku, ona strčí do svých, pak strčí do protějších, pak zase strčí do svých a pak zase do protějších. Ona strká jako na střídačku. Tak jako ta bába? No. Takhle to děláte? No. Pane rozhodčí, faul! Jasně, no. Ale já té báby taky ne. Počkej. Ale počkej, kdo vám má věřit, když vy se fackujete úplně s každým? I se svojí máhové, i mu mi pusy jste se fackovala. No, já nevím, to jste říkala vy v tom videu. No, pak se tam nadávali, že se nebavíte s nima, protože se s váma vyma chtěli všichni vyspat. Já nevím, vy jste měli stream, kde jste říkali, že je fackujete, protože s váma že se chtějí vyspát a takhle, pak vás vyhodili z Illumiket. To se jí nelíbí. No, poslouchat. Oni se s náma stejně všichni chtěli vyspat, tam říkali v tom videu. A na závěr vám tady přináším statistiky tohoto utkání v Capture the Flag.